Dobrý den, vítám vás ve Skibi Books. Máme tady úplnou novinku profesora Astrokocoura Křížem krážem lidským tělem. Jestli jste zaregistrovali, už vyšel předtím jiný díl Profesor Astrokocour a hranice vesmíru, což byla úžasná encyklopedie o vesmíru, kterou právě provází tahle ta úžasná geniální kočka, teda profesor Astrokocour. Tahle ta knížka, jak už prozradí název, je věnovaná lidskému tělu. Má úplně fantastické ilustrace a je celá hrozně zábavně edukativní. Takže já vám tady ještě ukážu pár stránek a potom vám doporučím, abyste si tu knížku pořídili a zbytek si prolistovali sami. To je Profesor Astrokocour Křížem krážem lidským tělem.